S příchodem teplého jarního počasí se i v Olomouci znovu zazelenaly stromy a do ulic i parků se po roce opět vrátila vůně květin. Na některých místech se zeleň obnovuje, jinde se brzy objeví úplně nově, třeba na tržnici. Co se týče tržnice, tak tam vlastně od letošního roku provozuje tržnici výstaviště Flora a v rámci celé revitalizace území se počítá i s vybudováním takzvaného Greenpointu, který byl už vyzkoušen úspěšně vedle radnice. Tak něco podobného bude právě instalováno i poblíž tržnice, kde bude moct občané si budou moct trošku relaxovat, budou moct tam v rámci zeleně si tam i na nějakých lavičkách posedět. Radnice se v letošním roce pustí i do druhé etapy obnovy stromořadí kolem rušné Velkomoravské ulice. Na Velkomoravské ulici jsme již zahájili v loňském roce obnovu zeleně, která se tam nacházela, která tím, jak je to frekventované území s masivním rozvojem automobilové dopravy, tak bylo potřeba nahradit tady ty stromy, které jsou tam stávající. Bude vysazeno 27 dalších nových stromů, platanů. Ty jsou takové odolnější, takže by v tomto prostředí mohly vydržet dlouhé roky. Zeleň by se měla objevit brzy i v další rušné ulici ve městě, na Masarykově třídě. Vejde se nám tam ještě do těch míst, kde nejsme omezeni sítěmi, dalších 9 akátů a pro ten zbytek schválila městská rada výsadbu takových záhonů s částečně mobilní zelení, částečně s keřovým porostem, který by mohl poskytovat jakési stinné zákoutí a to bude doplněno o křesílka. Právě vedení inženýrských sítí je při výsadbě stromů ve městě často problém. To je samozřejmě ten nejhlavnější problém, že lidé samozřejmě by rádi tu zeleň, ale zároveň je potřeba zajistit buď ty hlavní sítě, to znamená plyn, voda, kanalizace, elektřina, ale máme tady spoustu také sítí těch nízkonapěťových. Město se proto sítě pokud možno snaží vést pod chodníky. Myslíme si, že jsou tím pádem i lépe dostupné, protože dneska už to není souvislý asfalt, ale jsou to prostě rozebíratelné dlažby a chceme, aby ty zelené pásy, které jsou podél chodníku, zůstaly právě volné. Ale ten příklad té Masarykovy třídy je právě ta variantní možnost, jak vysázet tu zeleň i na těch zelených pásech, které jsou protkány těmi sítěmi. Nová výsadba letos ozdobí i třídu Svobody, navazovat bude na tu z předchozích let. Protože je potřeba obnovovat ty letničkové výsadby, různé cibuloviny a další druhy rostlin, tak probíhá i v letošním roce dosadba těchto rostlin, aby to bylo výraznější, masivnější a počítáme zhruba s dosadbou kolem 2500 nových cibulovin, že se tam dosadí. Další místa, která budou osázena zhruba asi 11 letničkovými záhony, jsou standardně všechny tři hlavní parky, to znamená Čechovy sady, Smetanovy sady a Bezručovy sady, ale kromě toho neopomíjíme i další, to znamená park pod Dómem a park pod letním kinem, kde budeme sázet liliové záhony, které už v minulém roce měly velký ohlas. Novou podobu získá i záhon u fontány ve Smetanových sadech. Návštěvníci parku se tam mohou těšit na historizující ornamentální záhony z letníček. Cena těchto i jiných výsadeb ale v poslední době roste. Samozřejmě je možné konstatovat, že to jde minimálně asi o 30% nahoru, proto možná i ten ornamentální záhon, který děláme, tak nemůže být v nějakém velkém rozsahu, protože ten sám o sobě si vyžaduje mnohem větší a náročnější péči, zejména v té zálivce, kdežto tyto moderní štěrkové záhony si vystačí v podstatě s tou běžnou přírodní zálivkou. Ještě letos na podzim se pak nová zeleň objeví v parku u kapličky na Nových sadech. Dosázení 30 stromů se tam v rámci charitativní akce pořádané nadací Malý Noe bude moci zapojit i veřejnost. A vlastně počítá se tam s tím, že ty jednotlivé stromy budou mít svého patrona, který si je může adoptovat a výtěžek z této akce pak bude právě využít nadací Malý Noe na nějaké podpory charitativních projektů.